Zdravím tady Trout, vítám vás u 11. dílu kampaně za Pouštní království, kde nerád bych to zakřiknul, ale docela dost se nám daří. Vyhráli jsme pár klíčových bitev, což nám umožnilo zabrat rozsáhlé území Galie. No a musíme se rozhodnout, kam se vydáme dál, protože víc do středu Evropy jsou jenom barbaři, germáni a potom tady nerviové, což by měli být ještě taky galové. Ale pokud to půjde, tak bych se s nimi rádši skamarádil, protože tam pro nás nic není. My potřebujeme zabrat Itálii, potřebujeme zabrat ještě nějakou provincii tadyhle a Egypt, abychom dosáhli vojenského vítězství. Takže dořešíme tuhle otázku s zelenotepláky a potom se vrhneme na Mesálii. Je to možná trošku nepříjemné? Protože s nima máme nějaké dohody. Ale zrušíme s nima dohody, jo, oni nás za to docela dost nesnášej, OK. Nějak se s tím naučíme žít. No, tady jsme měli příležitost na obchodní dohodu, nevím, co se pokazilo, ale ta příležitost jde pryč, to znamená šance trošku ještě zlepšit vztahy taky. Jo, krademe potraviny. Možná už to ani není potřeba, protože tady není armáda, kterou musíme oslabovat. To znamená, přesuneme se s našimi agenty na příští bojiště. Tohle zabereme asi taky. A s Germány se zkusíme dohodnout. My o nich víme nebo o nich nevíme? Jakože diplomaticky prej o nich ještě nevíme. Tak jo. Převrátíme tak. Tady si povezeme hned příště posily, kvalitní pěchotu, luxusní jízdu, peltasty, kteří se víc než osvědčili, nahradíme tím naše prakovníky. Sice přijdeme o dostřel, jenže my ty prakovníky dokážeme používat stejně jenom proti jiným lehkým jednotkám. A to ti peltasti jsou jako dost dobrá náhrada. Plus jsme zjistili, že se o sebe dokážou celkem úspěšně postarat. Mírová smlouva, ne. Ne. Máš ještě nějaké... Máš ještě nějaké města, které chci. Minimálně to jedno. Tamto další, toť otázka. Zlepšuje své dovednosti. Budeme vycvičení. Výborně, návrat domů, politik, sabotáž. Plus loyalty, a výborně, tak. Loyalita se nám docela dost jako tady ustálila, sice není hej, oni získávají čím dál tím větší vliv, to se mi, aha, se přehodili provincie, moment. Akvitánie, tady teda nemusíme mít vyhlášku. Ale chceme tady v tomhle mít vyhlášku. A tady taky nemusíme mít. A jasně, on se přesunul vliv. On se přesunul vliv frakcí. To znamená tady a potom hnedka tady. Dobře, zrušíme to zde. Počkat, to nebylo on, my jsme tady neměli. Kde jsme měli? Tady jsme měli, ne? Já mám daňovou sazbu, aha. Zrušit, nechci. Jako, chci, jenže ta lojalita mi přijde mnohem lepší, mnohem důležitější. Sice máme 21, ale to nestačí. Budeme se chtít předělat na císařství, tam jsou hodně dobré bonusy, to znamená... Jo, já se tady nedostanu.
Tady můžeme dát stavět a chtěli jsme... Jasně, chrám. Takto. Posádka tady je... docela o ničem, ale je tady ještě flotila. No a tady... půjdeme tímhle směrem. Vylepšíme si město, vylepšíme si tohle. Pošleme si jednotky. Pošleme to už rovnou k hranici s Mesálí. Takže stejně se tam budeme dostávat, že jo? Takže... začneme tady, tu naši invazi. Jo. Půjdeme krásně po pobřeží, budeme mít spojené síly, což je paradička. Jakmile potom naverbujeme... jo, což mi připomíná, ha. Tady já chci tohlensto. I počkat, jo. K útoku pěchoty, kapacita, ke způsobení mi střelci. Kontaktní jízdy, jenže já kontaktní jízdu nestavím, ale my si uděláme tohle, 10%. K útoku kontaktní pěchoty je parádička. K útoku kontaktní jízdy je super. Tak to. Ještě dva tahy. Jo, jakmile potom navrbujeme tu lepší armadu, tak půjdeme z děs a sejmeme... sejmeme tady tuhle partu rebelů. Je docela zajímavé, že kucí neudělali nic. Tak. Pojď do toho. Super, obchodní dohoda. Paradička. Dohoda na útočení. A to zatím ne, jo? No já vám klidně dám ty prachy za to, víš? Ne, jo? Hele, to se poddá. Věř tomu, to se poddá. Ale, tady máme další. Ne, jo. A platby. Tak, super. Uděláme si pár... vy máte docela dost území, koukám. Teď, když nám dali obchodní dohodu, tak dohodu o neútočení nám vezmou taky. Super, to se vyplatilo. Egypt nás sice nesnáší i ceny. Ne, jo. Výborně. Tak, každá smlouva zvyšuje šance na to, že vám vezmou další smlouvy. Takže... dohoda o neutočení vám zvedne šanci na tu obchodní a obchodní vám zvedne na dohodu o neutočení. Tohle je naprosto parádička. Sice jsme ztratili smlouvy s Mesálí, ale... jseš kdo? Jseš tady, aha. Sice jsme ztratili smlouvy s Mesálí, jenže... tak, dáme ti tohle. Jsme získali hromadu dalších, což je parada. Tak, rychlost výzkumu, jo, rychlost výzkumu. Nějaké ti dětičky by to chtělo, co? Nic? No asi ne, no. To co? Přilákat. A teď to je můj člen. A to je jedno. Tak. Tady se můžeme rozšířit, ale ještě jsem to neudělal, protože furt je co jiného dělat. Tak, tady už máme tu pouštní kulturu hodně dobrou. Jo, tady tu kulturu máme hodně dobrou už. Ten veřejný pořádek, stavíme druhý chrám, tady to bude v pohodě. To znamená, my tě přesuneme sem. Jo, vzpoura, no. Vzpoura. 15 jídla, nemáme moc jídla. A to nemám vylepšené ještě strašnou spoustu baráků, co to jídlo žere.
Tak jo, ještě můžeme diplomatit, kdo nás má ještě aspoň trošku rád. Kartágo nás miluje. Kartágo by nám podle mě dalo spojenectví úplně hned. Nicméně válčí, jo, oni totiž válčí s tou stejnou frakcí jako my. Tady nás mají rádi, i když jim likvidujeme spojence, to je docela vtipné. Tady potom už nás všichni nesnášejí, no nevadí, hele. Zabereme tohle. Zabereme asi i toto, aby neprudili, uděláme z toho hraniční město. Pokud by nás měli ti barbaři napadnout, tak podle mě půjdou sem. Pořád je to lepší, abychom měli tohle město a tohle město jako hranice, než nějaké vesnice, které se stejně nedokážou vůbec ubránit, jo, takže... Takže tak, tady to musíme pořešit, dobrá, špehové. Tak, tadyhle to už má mesálie, jo? Takže pojď sem. Začni jim rovnou zpracovávat jídlo. Tady máme toho druhého, počkej, to není náš. To taky není náš, kde je ten druhej? Tady. Jo. Tak to, a ty půjdeš trošku asi níž. Jo. Výborně, vy tady nemáte vůbec žádné věci, takže... Ty půjdeš možná úplně... Řím se vzpamatoval, zdá se. Řím podniká proti úder, tak to je super. Tak to je super, protože tím pádem Mesálie bude oslabená, Řím bude oslabený a my slavně zvítězíme nad oběma frakcema bez potíží, to je parada. Další tah, jo. Počkat, ne, co zas, kdo zas? 1000 synů plus, jo, já tu vyhlášku nemám. Vím, ale já čekám, až budu mít celou tady tuhle stu. Pak vydáme vyhlášku na lojalitu, to je super věc. Ze začátku se vám hodí chleb a hry, ale jakmile začnete řešit politiku a věrnost té druhé frakce, v případě Římanů 3, to je peklo za Římany. Mírová smlouva, ne, zapomeň. Prostě ne. Navíc ty jsi mě napadl, že jo? Přiznej se. Napadl jsi mě, já jsem totiž neměl důvod na tebe útočit. Tvoje provincie nepotřebuju. Já zase kruci. Krucinál, zas. Kde zas? Dobrý, tomuhle městu se musíme vyhnout, ale to je... Kartaginské město. Sabotoval mě nepřátelský zvěd, takže já se tam nedostanu? Jo. To je takové, tady tenhle, tady mohlo být tolik lidí užitečných a rozšířovat ten náš rod. A to je docela nepříjemné. Tak jdeme sem. Tímhle je zlikvidujeme. Tohle je zlikvidujeme, zabereme tohle městečko. Vyplníme 100%. Tak. Chceme tohle a možná nějakou posádku. Tady tohle je 6 jednotek kavalerie jako posádka. Tady máme 4 jednotky. Hele, ono možná tady bude jako lepší udělat tu kavalerii popravdě.
Protože to dává fakt brutální věci. Jako posádka je lepší kavalérní barák, jo. Sice... Dává to smysl? Dává to kruci smysl, že... Že budeme mít... Tady tohle? Pouštní jízda, numidíska... Ah! Ne. Děláme pěchotu, by potřebovali něco na hradby, protože ty hradby, když držíte hradby, tak je to brutálně dobrá věc. Takže normální posádku tady uděláme. Tím pádem uděláme posádku asi i zde. Tím, že to je hraniční, ta posádka by tady asi bodla. Tohle nám bude vydělávat 600 za minus 8 veřejného pořádku. Jo. Uděláme tady další posádku. Jsou to hraniční města. Tak, super. Jo, jenže oni zdrhli ještě s tou flotilou. A tady má ještě vojsko. Asi mi teď už nedáte mír, co? Teď už ne. OK, no. Děláme tady z té provincie... Děláme tady z té provincie něco na jídlo. To se vždycky hodí. Tohle kde? Tohle je taky jako při hranicích, že jo? Tak to, tohle je úplně vzadu, takže snad nás to mine. No a teď budeme možná muset nahánět tady toto. Což se mi upřímně vůbec nechce. Jo, tady si chceme vylepšit průmysl. To je tohle. Výrobce mincí. Dává to smysl, že vyrábíme mince tam, kde těžíme zlato? Já si myslím, že dává. Tak. Teď se ty vojska přesunou k Mesálii. Pojď sem pomalu, ale jistě a budeš tady šířit o světu. Ty můžeš jít sem a krásný mídlo. Tak. Geniální. 7000 příjem není úplně moc. Ale příští kolo máme. Příští kolo máme. Možnost dělat legionáře. Už se na to těším. Tady to pak dáme vystavět, postavět. To bude pecka. Bude super. Vojenská provincie. Bude parádní. Pak se jenom musíme rozhodnout, co budeme zkoumat. Tak jo, spadla mi hra, to znamená, že si ten poslední tah budeme muset dát ještě jednou. Díky bohu za autosave. I když za stolik jsme toho dneska neodehráli, takže maximálně bychom se vrátili ještě o kousek zpátky. Tak, ty vymyslíš co? Ty vymyslíš znova tady tuhle tu action. Jo.
Ale máme jenom zranění. Tak jo. Tak jo, no. Zranění, super. Vždycky potěší. Teď. Jdeme sem, hle. I když potěší, no. Ono to není úplně ideální, že jo? Nějaké přepočty proběhly jinak. Co už. Takže tady z toho teda jsme plánovali zemědělskou provincii, že jo? Takto. Tady. My jsme chtěli... bacha na to zrychlování. Bacha, to se mi vůbec nelíbí, ha. Radši abych to zase převrátil a osvojil se mi to, nebo co? Tady jsme měli co? Jo, tohle, posadku, tohle a... tohle? Ne. Tohle, že jo. Jo, a na to nemám prachy. To tam přistavíme pozdějc. Teď, ty nás pleníš. Plus proběhne v... Poura. Plus proběhne vzpoura, tak jo. Tak jo. Něco tady máme prostě jinak. Něco tady máme prostě jinak. Radši nebudu klikat na výzkum. Abych si to zase nezhodil. Jdeš sem. A... ty animačky jsou nějaké zrychlené, podle mě. Ale dáme konec tahu a uvidíme, co to udělá, jo? Jo, tebe jsem nepřesunul, OK. To zvládneme v tomhle tom tahu, to je v pohodě. Jako to zase není tak velká potíž. Přesunuli jsme armádu? Povýšení. Zlepšuje své schopnosti. Rebelie, kde? Narodilo se dítě. No super, přišel za nás smrt. Kdo? Nákaza. Tak, počkat moment. Kde to zase je? Ne? Rychlost pohybu. Ale to mám úplně stejné přece. Proč umíráme? Protože nákaza teďko je tady a ne tam, kde měla být. OK. No dobrá, my si vezmeme teda. Tady máme spouru, tu vyřešíme. Tohle se mi nějak nezdá. My se tady musel něco přepnout, moment. OK, tak tohle je fakt divný, jenom jsem to savenul, načetl a vypadá to, že už to je zas všechno OK. Těžko říct, co se kde žvejklo, ale na náladě vám to fakt jako nepřidá. A ne, že by jsme se v komentářích nebavili o tom, jak krásně je tahle hra funkční. No, nicméně, dobrá zpráva je, že máme dodělaný výzkum, to znamená. Teď jsem na to kliknul a úplně ve mně zamrazilo, jestli to zase spadne nebo ne. Tak a možná půjdeme teďko nějaké tady tyhle ty... možná tady půjdeme tady tyhle stejné kulturní věci, snížíme si korupci a tak. Obléhací stroje a tady tyhle srandy, to jako úplně nepotřebuju. No, co tady máme potom na konci? Ubytku, odolá, jasně, obléhání. Obranné věže vylepšené, drsně. Jenže to zase není tak podstatné. Jednotka se slony mě netrapí.
Beranidlo, želva, Jo, tady ty věci jsou fajn, ale obejdeme se bez nich. Tady máme nějaké bonusy, ale to jsou procentuální, takže se nám to započítá, kdykoliv to vyzkoumáme. Tady to v podstatě celé máme, chybí nám vojenské loďstvo. A to je v pohodě. Takže se soustředíme na nějaký zase tady tenhle ten výzkum. Jo, a uděláme si, já vím, co si uděláme. Uděláme si v městech rychlost výzkumu. Tady v tom ne. Aha, já to nemám vyzkoumané, sakra. To potřebujeme semhle se dostat. Dobře. Nejdřív teda uděláme rychlost výzkumu. Ta verbovací pozice se bude hodit, ne že ne? Takže to vezmeme postupně, jo? Tady teda ne, ale všude jinde musíme nějaký barák nahradit rychlosti výzkumu, abychom se k ním byli schopni dostat. Takže zatím tady asi rozbouráme tyhle baráky. Potom to totiž stejně přestavíme, že jo? Jenže zatím to musíme udělat. Takže tady Tohle. Asi zbouráme ty cesty. Jo. Zbouráme ty cesty, ten veřejný pořádek tady budeme mít. Takže tohle zbouráme, trošku přestavíme nějaké věcičky. Tak, tady. Necháme si příjmy ze zemědělství, to je fajn, to znamená likvidujeme tohle. OK, tak tady máme taky příjmy ze zemědělství. Růst potřebujeme, to znamená musíme sejmout tohle. Jo, nemusíme, já to můžu předělat, jasně. Takže to předěláme na tabulky, kde to půjde, tady. To nepředělám na tabulky, protože nemám peníze. Dobře, no v příštím tahu. Příštím tahu si s tím poradíme. Že to karta, no jasně. Oni nedostali mor a dostal jsem ho já. To je parádička. Budeme to brát jako daň za to, že mi nezemřel generál. Jo? Když se na to budeme dívat takhle, tak s tím budeme moct pracovat. Tady je nepřátelská flotila. Vypadá to, že nám chce napadnout tohle z to město. Teoreticky, kde seš? Tady seš, no. Teoreticky máme vojska kolem, takže to zvládnem. Tady loupíme a pleníme, parádička. Umřel mi někdo další? Mě umřel. Pan agent, takže musíme udělat dalšího agenta. Tak jo. Tady máme tohle, chceme logistiku. Vojskům teda teďko velí ty a ty. Ještě máme v záloze Bekemeta. A potom tebe. Dobře. Další dědic. Rod zatím nevyhyne. Zatím. Jo, jenže dokud tady jsou ti agenti, tak to není úplně jisté. Jo, ještě. Musíme si dávat majzla. To je zabiják, to je strašné. Jo, můžeme dát vyhlášku? A jasně, ještě tohle z toho. A přesně tady teďko si dáme vyhlášku. Na loajalitu. I když. Někoho nám tady dojde ke spouřenu. Nám tady dojde ke vzpůře docela brzo. Nám tady dojde ke vzpouře docela brzo, to znamená. Tak, obnovíme odkaz.
Nemůžeme jít dát žádné... Oh, tak nic. To potom naverbujeme partu asi vidláku, a nebo tady dáme vyhlášku. Zatím tady dáme vyhlášku na veřejný pořadek. Abychom získali trošku času. A pak se uvidí. Tady ty baráky... Oni se všecky dodělají. Tohle si to zbouráme. Jo, to zbouráme. To půjde. Tak. Je to čerstvě obsazená provincie. My jsme tam docela rabovali, takže... Příští kolo ti dáme zrychlený pohyb a můžeš naběhnout do města, sice tam asi rozšíříš mor, ale se zabráníš v spouře. Ta mesálie musí padnout strašně rychle, to jako... To musí jít, i kdybychom nechtěli, že jo? Tak. Přirozená smrt, kdo? Ne! Nákaza, kdo? OK, to je v pohodě, jsou klidně nakažení, to mě netrapí. 10 000 peněz a my potřebujeme agenty, takže... Chceme naverbovat tebe, dohled, šance, potravin ukradených hned. A dalšího agenta, tak chceme tebe. Rychlost výzkumu není vůbec špatná. Pojď. Tak. Teď bereme ty města, co tady máme. Jo, tady nic. Ale tady můžeme přejet to. Teď můžeme rozšíření a chceme... Co tady vlastně chceme? Jako chrám, teoreticky, ale... My tady zase nemáme tolik baráků na veřejný pořadek. Hele, uděláme tady druhý chrám na vojáky. To nám zvedne veřejný pořadek, budeme potom moct vylepšit tyhle věci, stejně to budeme potřebovat. Takže si uděláme další chrám, jo, to je dobrý, to je dobrý nápad. Tak. Tady máme hromadu, takže tady chceme tohle, protože můžeme, a tady... Uděláme potraviny, anebo... Ne, tohle ne. To jsme zbourali. Takže tady uděláme... Jo, potraviny. Nějaké to jídlo. Nějaké to jídlo sem švihneme. To by mělo fungovat. Takže tady, ano. Tak to hromada věcí, já potřebuji přestavit ty další. Tady můžeme dát tohle, rozšířit. 10 veřejného pořádku v pohodě, tady uděláme. Růst tady je taky, na prachy. To se vždycky hodí. Další, tak jas. Výzkum, tady teda tím pádem nemusíme nic bourat, protože máme růst. Stejně by to možná chtěl předělat. Tak, tady. Tady to předěláme na rychlost výzkumu. Kartago, tady nemáme hlavní město, jasně. Tady máme hlavní město. To znamená rychlost výzkumu. Tady nemáme zatím hlavní město a tady taky nemáme zatím hlavní město. Fajn. Ten výzkum půjde, to bude v pohodě. Teďko, Agentos, ty kradeš potraviny suprově. Tady máme nového, tady máme tebe a tady máme tebe. Vy se teprve přidáte. Teď, plus 6, to super. No, už se nám to nebouří, což je fajn, plus 6 je parádička. Minus 1 za kolo, oni si dali konfederaci, no tak to je ještě lepší. Nemusíme se strachovat do tyhle z těch chlapíky. Teď jdeme sem. Ty pojď zde. Ty pojď. Tady, už tě pořád máš ten mur.
Ono by možná nebylo od věcí vás dát někde úplně do háje, ať jako nenakazíte zbytek vojska, že? Plus 6 veřejný pořadek, teď se mi to tady trošku zase posnižuje. Protože se dodělají nějaké baráky, budeme mít plus 4, ale to je v pohodě. Za chvilku se dodělá zase chrám, takže toto. Za 3 tahy. Za 4 tahy budeme verbovat další vojsko. Oh yeah. Svěříme ho tobě, bekemete mu. Sejmeme po cestě tady ty rebely, kteří mě rozčilujou, jsou tady úplně zbyteční a navíc. Vypadá to, že... Dobře, Řím se držel, ale už to zase projel. A my jdeme smlouvat. Tak to, Kartágo je v pohodě. I cení, máme všude dohody o neutočení, tady s těma severa... Mě vždycky rozčilí, když se mi to předělá, jako to je na huby. Ještě, jo, my s tím ještě máme dokonce ten... My s tím máme ještě dokonce... Galáská konfederace vznikla, wow. Thou speak plainly. Our ancestors were proud. S tím, jo, s těma nemáme dohodu na útočení. To není dobrý. Zatím teda. Tak, tomu se musíme věnovat příště. Dohoda o neútočení s Galskou. S Galskou konfederací. Tak jo. Tak jo. Další tah? Další, jo, s tou se nejela. Ale naštěstí máš nastavenou cestu, co je fajn. Stejně čekáme na hlavní vojska, tady to nebudeš dobývat. Ty zásluhy potřebujeme dát tomu, komu potřebujeme. Dvě armády, pošleme zase na průzkum agenty do dalšího města. Jediné, co bude problém. Narodilo se dítě, no super. Povýšení, parada, povýšení. Mor, kuruci, kde? No, dobrý. Ještě furt máme tu nakazu? A ne, výborně, zbavili jsme se toho, super. Takže, pojď semhle. Tady máme level, takže si dáme, co tady máme? Jo, vraždu. Tak to, dáme vraždu. Ty půjdeš teda semhle dělat průzkum, to stejné. Mesalínské armády nebo jednotky musíme najít velice brzo. Tak, my jsme zděs. Náš král si dá pochod, že ještě něco málo dojde. Tady si propojíme jednotky, dostaneš ty správné. Takže, tyhle z ty dáme do háje, místo toho jdou kopínici. Tyhle z ty dva dáme do háje, místo toho jdou tyhle. A tyhle dáme do háje a místo toho jdou toto. Tak. A tohle z to... Můžeme rozpustit. Šetříme prachy. Šetříme přírodu. 10 000 příjem. Jo. Jo, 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 jo. Ach, jo, počkat. To uděláme to zase postupně. Tak, tady spojíme dvě armády. Hele, kluci zaútočili. Jako tohle je vtipné. Tady se to začíná řezat a my z toho vytřískáme úplně strašné věci. Jako fakt strašné věci. We will gladly listen to your offers, but do not trap. Jo, za 5 kilo, já jsem vám chtěl dát třeba litřík. Ale pokud 5 kilo znamená, že budu mít tadyhle klid, tak 100% mě to beru. Tomu věř. Tomu věř, chlapče. Tak. Pojďme dál. Pojďme dál, no a jdeme stavět. Takže toto. Nic, zatím. Nic, já potřebuji vylepšit, já už vím, co potřebuji.
Plus 8 veřejný pořádek je super, ale já potřebuji vylepšit... Pomalu, ale jistě všechny ty přístavy. Kartágo. Tohle zrušíme a zbouráme. Byl to pěkný experiment. Půjdeme ale jinou cestou. Tak jo, tady chceme posadku. To znamená, vylepšíme tohle, vylepšíme toto. Už vlastně nepotřebuju růst. Já si dám... Zabezpečení proti všem záškodníkům. Tady máme maximální růst, že jo? Takže uděláme tohle. Tady máme toto. Plus 6 veřejný pořadek. A Libie... Jo, Libie je zatím cajku. Naše kultura převládá, to je fajn. To je fajn. Já nevím, jestli tam Egypt nemá chrámy. Nebo co ti kluci dělají, ale nebudu jim to rozmlouvat. Nebudu jim to rozmlouvat, zvlášť když příště. Příští tak jdeme, jo, takže změna. Potřebujeme poslat agenty semhle. Na průzkum, a to jakože brutální. Tady máme kulturu větší. Jo, nám se to tady vzbouří, to je jasná věc. Tedy potom propustíme tebe. Tak, musíme mít, počkat, jak jsme na tom s věrností? 8, no jo, no jo, no jo. Tu vyhlášku předěláváme na věrnost, už máme 8, to je v pohodě, 8 je v cajku. A navíc jsme tady teďko nedali vylepšovat ty baráky všechny, takže... Takže z toho ještě něco kápne. No, já to půjdu postupně. Potom chci mít tady ty bonusy. Korupci, příjmy za kulturu, daňová sazba, ke korupci, veřejnému pořádku ve všech provinciích. O, to je dobré, to půjdeme hned potom. Nám to ušetří baráky na veřejný pořádek a budeme moct místo toho právě dělat baráky na... Budeme místo toho moct dělat baráky na... Prachy. Na prachy, na vojáky a všechno. A další vojenská provincie bude z Itálie, jak jsem říkal, kluci. Už tam skoro jsme. Už tam skoro jsme. Tam si potom uděláme jako brutálně dobrou vojenskou provincii. Tam to vymazlíme, chrámy v každé oblasti, baráky. Jo, to by mi zajímalo. Jo, vidíte to. Šlechetná smrt, zase někdo umřel? Kde je ten náš? Bekemete. Kdo zas umřel? Vyšleme patrací skupinu. Nám umřel tenhle? Okej. Takže. Vy máte všichni ženy? Máte, super. Tady ta lojalitka bude fungovat, pošleme tě do Galánské konfederace. A pokud možno, tak tě možná, já možná tu opozici asi jako sejmu, že ji pošlu na smrt. Pěkná armáda. Tady se berou Galové? Okej. Oni už mají vlčí válečníci, ale to jsou žoldáci, to je v pohodě. Tak. Jdeme na to, kluci. Pořád jsme, jo, jsme důvěryhodní, ale ne až tak. Jasně, oni nemají jídlo. Výborně! No, musíme to vyplnit, jasná věc. Tak,
Ale tohle město je úplně brutálně vylepšené, to znamená, my chceme tohle, zabezpečíme si to proti agentům, tohle, chrám máme, takže uděláme na to a tady tohle zbouráme, nepotřebujeme na prachy, postavíme tady na jídlo totiž. A sice nám tady proběhne vzpoura, to je v pohodě. Teď buď druhý tenhle ten barák. Jeden potřebujeme na toto a druhý asi na toto. Tak jo. Já tam potom předělám všechny ty výzkumaky, ale teďko ještě ne. Tak, teď ty jdeš sem. Vás můžeme pospojovat, protože víme, že dva z vás zaniknou. To stejné tady. Super. Vás můžeme rozpustit rovnou. Jdeme to tady nacpat. Tak. Tebe můžeme rozpustit. Super. No a máme dvě vojska. Jedno je pravda, si to trošku rozbitější. Ale to za stolik nevadí. Já teďko. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Tady máme teda kulturní konverzi. Tady uděláme. Protože já mám v plánu zabrat ještě tyhle ty dvě městečka. Ať to mám propojené. Mrkneme se, jestli nejsou spojenci něčeho. Tak, Svébové, ti válčí docela dost. S frakcí, aha, oni neválčí s Galskou konfederací. Svébové mi to nedají. Dobrá, no, tak nic. Tady sama ne. Vy nejste spojenci, super, super. Tak, a ty dohody máme, tohle jste pohoda. 9000. Tady bude vzpouna, to se vyřeší. Takže jdeme zase postupně. Někdo nějaký level? Jo, tady. Tak to, někdo někde nějaký level. Teď ty baráky. Yes. Výzkum za dva tahy. Pak už nepotřebuju tady tohle. Tady tohle. Pak už nepotřebuju, mám 2000, to není moc. A tady tohle. Plus jedna veřejný pořadek, tu, ale nám se tady postaví chrám, takže pohoda. Tím pádem potřebujeme ještě někde. Tady, jo. Tak, 400, tady nic, tady nic. Tady můžeme něco postavit, Kartágo, na to pozor, na to Kartágo. No, jelikož a protože já budu teď aspoň verbovat pouze pouštní legionáře, tak nemusím čekat na tenhle ten barák. Tady máme sice pouštní kohortu, která je lepší. Útok na blízko. V čem je lepší? 47-35. Bonus za vypad u legionáře je úplně nepodstatný stát, ale mrknem na to. Ti mají dokonce větší. A obrana 48, 80 zbroj. Ti mají 60, ti mají lepší obranu a 90 zbroj. 60 zdraví a 65 základní morálka. 60 zdraví a 55 základní morálka. Jako jsou lepší, to ne, že ne. Ale tyhle nám budou stačit, ti mají údržbu 140, stojí 700. A tihle mají
195 údržbu, no jo, pouštní legionář. Neříkám, že si třeba nedáme dvě potom pouštní kohorty, jo, ale nemusíme na to tak brutálně čekat. To potom uděláme přezbrojení v Itálii, než půjdeme třeba na Egypt, anebo na Řecko, protože to taky potřebujeme zabrat. Je toho ještě hromada, no nic, ale taky si něco musíme nechat na příště, takže díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase, čau.